Tak jo, první díl jsem ukončil předčasně, ale bůk, kumte, kobly, jo? Tohle jsou kobly. A když to vykutám, tak z toho padne toto. Stone Slab. Nevěděl jsem, jak se to jmenuje. Ale dokud tamhle do té hory nějaký šutry, že mě to štve. Schválně, jestli to budou dělat i ty šutry, který nakutám zde. Okay? Kdybyste někdo věděl, čím to je, napište do komentáře. On se stejná. Můžu nastavit den? Nemůžu. Tak za prvé, můžeme bydlet jako hobiti v noře. Či můžeme bydlet ti... Zase to dělám blbě? Ne, nedělám. Či normálně jako kultivovaní lidé. A já se tady vyspím. Hele? Dobré. A kutám dál šutry. Tak zatím lidičky, ahoj. Tak jo, právě kácím poslední blok dřeva. Ručně, protože se mi sekera breakla. Neboli rozbila. Došlo mi rádlo. Nebo prostě mám tam, kdybych se chtěl zabít. Ok, postavím si barák. Tady budou dveře. Nebo ne? Budou dvojitý. Počkat. Kolik tady mám? Raz, dva, tři. Tak. Tady mám dva a pak tudy. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm. A teď dva takhle. Další takhle. A tady zase. Počkat. Dva takhle a zase takhle. Ok. Teď budu potřebovat sklo. Sklo nemám, ale je tady. Hustý. Takže nějak to vyřeším. Ok. Použiju planky. Tak. A tady takhle krásně bude. Takhle, toto. Tak. Rozmátíme to gumou. Ok. Sticky resistem. Reznem. Jak z toho starého Windowsu. Počkat. To znamená, že tady tohle předělám. Jinak vyšel Hobbit. 12. vyšel nový Hobbit. Kdo na tom byl? Ať napíše. Já teda na tom byl. A bylo to hustý. Ale nebudu vám tady o tom vyprávět. Že byste jste pak řekli. Já tam řekla Crafty, tam najdu na to. No a tak by to bylo, takže počkat. Dělám si nějaký uhlí.
Jo. A čestku. Nebo dveře nejdřív. Šmajs. Ok. Jížko si dám tak. Šestku. Šestky zatím budu mít zde. A budu dělat střechu. Takže to bude asi takhle. Nepravidelně. No, pravidelně, to je jedno. Jak se to dělá, nebo ne. A tady tak udělám takhle. To mě bude štvát. Protože já si nikdy neudělám sekerku. Protože jsem paličatý. Ano. A já to dodělám teďko, no. Tak jo. Začíná nový den. A já vás vítám, přátelé. U mé cesty veselé. Tak nesmějte se kyselé. Teda, netvrďte se kyselé. Ok. Jdeme na to. Už jsem tady začal dělat podlahu. Bude to vzorem Oakwood plus Junglewood, takhle. A dobré, ještě nějaké planky mám. Hotovo. Takže sem brnknu. Tak a máme hotovo. Vypadá to možná divně, ale máme střechu. Což je hlavní. Takže já jdu těžit dřevo, protože mi totálně došlo. Pro vás to bude jenom mažik. Pro mě, dá se říct, dlouhá chvilka. A nebo já nevím, jestli už se to opravilo, nebo ne. Takže já si sem naházím věci a půjdu se utopit, protože bych se měla spawnout v téhle posteli. Ano, protože mi dochází hunger. Takže chvíli si počkáme. Topím se v blátíčku, topím se. Možitý okamžik, spawnu. Teď. Jo, funguje to, takže jdu na dřevo. Zatím. Tak jo, byl jsem těžit tamhle stromy. Nechtěl jsem si tady zničit moc prostředí. A historický okamžik zasazuju kaučekovníky. Tak jo. OK. Jdeme na to. Jdem dostavit barák. Škrt mám nějaký? Nemám. Hopla. Rozený parkourista. Jo. Tohle bude poslední fáze téhle střechy. A pak už jenom vyrovnám takhle blokama vevnitř, aby to nebylo tak divný. Když mohl bych ještě opatro vejš, abych si tam později mohl třeba dát enchant. Nebo něco. A hlavně další věci. Omlouvám se, pokud ten zvuk není tak moc kvalitní, ale k Vánocům jsem psal dopis Ježíškovi a Ježíšek mi možná